kliknu na to a možná i začneme, ty vole. Kámo, hej, tak kolik, kámo? 17,28, dobře, tak jo, kámo. Já vůbec nevím, jak tohle se bude probíhat. I guess, před tebou a utíkám, už mám tak strašně málo srdíček, nevím, co mám dělat, já nevím, pravděpodobně jsi přímo za mnou, nevidím tě, já s ním nemám žádný problém, mám fucking 20 FPSek, víš co, já jsem s tím OK, já jsem s tím naprosto spokojený. Já kámo, já se bojím, že to na tebe nemíří, já tě vůbec jako nevidím. To je dobrý kámo, ty jsi mě minul a já s ním nemám žádný problém, you know, I'm OK with that. Hej kámo, jestli to nefunguje, hej, mi to nevadí kámo, ok, já jsem měl žádný problém, actually kámo, si prostě zahraju survival bez tebe kámo a budu naprosto spokojený. Jo, tak nemíří, jo? Hello, how you doing? Dobře? Kámo, kámo, nechceš mi dát kámo pár sekund kámo, jakože víš jak rozjezd kámo, se to... taky jako můžu zabíjet, to zapomeň. Můžu no kámo, problém je, že já nevím, co mám dělat kámo, já actually, když se to tak, OK, možná mám nápad kámo, můj mozek problém je, že je tak overloaded, že actually nevím, co mám dělat lamy kámo. Myslíš, že kdyby jsem hitl lamu, že by pak zabíjeli tebe? To asi takhle nebude fungovat. Jo, já se přijímu za mnou. Au. Hej, ty mě actually možná zabiješ. Říkám, já ztrácím ty. Ztrácím ži... OK. Ty seš tak strašně... Jdi nachuj! Jdi ode mě pryč! OK, musím tě zabít, kámo. Musím tě zabít, kámo. Musím tě zabít, kámo. Kámo... 20 FPS fucking pro play kámo, všecko ty vole, umři kámo. Taký hacker. Umři kámo, umři kámo, umři. OK, tohle je konec videa, doufám, že jste si to všichni užili na svidaně. To je jako fakt, konec. Ne, druhý pokus, ty vole, kámo, a dáš mi partu, dáš mi tak 5 sekund, kámo. A doslova, no chcípl, no asi tak před chvíli. Doslova, kámo, asi tak 9 husků, ty vole, bez prdele, tak 9 husků, kámo, se rozhodlo, kámo, seš tady zahlezlej v téhle díře, kámo, chceme tě víc poznat. Problém je, kámo, že ten server je tak zalagovaný, že asi každý tak druhý hit, i přesto, že jsem měl prostě zvedlej šít, tak mi dávali. Tak se snažím zdrhnout a pak prostě mě zabije skeleton. Kámo, a já jsem byl tvůj fanušek. O můj... Tak mohl stívnout, kámo, já tě takový věřil. Kámo, přes tohle všecko, kámo. A vyhraješ, protože jsem prostě idiot. O můj... Jako, já jsem pro tu výhru neudělal nic moc. Poslal vůbec nic. Kámo, co, jak bys, kámo, popsal tuhle hru, kámo, co bys na něj řekl, kámo? Napiš do toho, do YouTube, napiš něco jako Minecraft Hunter versus Runner, nebo jak se to jmenuje. A dej tam, ej, tam to bude, to je asi nakřípnu. Nie. Jsem spal z velké výšky, jsem nedostal kill easy, noob. No prostě kámo takhle, napiš Minecraft Hunter versus Runner, something goes wrong. Víš to. Takže jsem pak přestal hrát. Big brain. Kámo, to zabil, nemám jídlo. No nic, kámo, tak jako peď nahrám, pokud. Jo, kámo, kámo, kolik lajků bys dal, kámo, na další video?
Ty fakt ty další video? Kámo... Tak hele, tvoje video nenabírají... Já jsem doslova prohrál, kámo. Hele, takhle, buďme upřímní, kámo. Tvoje video nenabírají, jak jsem, jako ty poslední, teďka nenabrali moc lajků, tam jsem viděl. Kvít, no. Takhle, jako progress, toho, jsem, od toho, kolik lajků jsem dostával dřív, kámo, tak jako je tady nějaký posun, jo? Buďme tady reální. No, no, jako máš pravdu. Kolik bys si dal? Kámo, já hodně. Já bych to vůbec nechtěl natočit, takže... Takhle, kámo, já jsem jenom nasraný to, že jsem doslova prostě umřel na to, že jsem já prostě děbil. Ale další video, kámo, ne, vlastně ne, to nechci dělat. No, to říct, že budu rány. Kolik bys dal, kámo? A nějaký reální číslo, který actually můžu na mém kanále dostat, ty vole. Jako něco jako 15? No tak to ani náhodou, kámo. Tak jako, je to reální číslo, ale jako ne. Teďka tam na tým realitní čísla, reální čísla. To je čo? A teďka musíš dát definici kámo, reálných čísla. Od nul... What the fuck, kámo, doslova? Ne, já jsem nejsem expert. Jo, ty si lepnul. Kámo, tady je prostě půlka stromu. Jak se spavnul prostě ten chunk, tak kámo, úplně stromy jsou nejvíc prostě vyholený, všecko. Prostě zajímavý. Kámo... Šest lajků. Co? Ne, divíš kam, kámo, ne. Dobře, tak osm, kámo, hej. To jsem neměl teďka za celou tu dobu, kámo. No právě, na to tak osm, na osm, kámo. Jako podle mě se to jako podle mě se dostane, což já vůbec nechci, ale jo, 8. Kámo, takhle, jako jestli to dopadne jak to minulý video, tak si s tím moc nevěřím, kámo. Ale čekaj, zase nějaký čas, dva týdny, týden. Dva týdny, tak týden a půl. Okej. Okay. Půl to je kolik? To je 3,5 dne? No. Nebo kolik je? Tak řekneme, že 10 dní od vydání toho videa. Co, prostě to vydám, jak to vydám? Co to říkáš? 9. 9 dní? To je dobře, to je mnohem víc než mí, než půlka, ale OK. Dobře, tak 9. Ale. Takže, 8 lajků za 9 dní. Jo. Ano, no to je nová takový věci. Kámo, a kdyby, no to je fuk, to pak bude do další, kámo, další plánění spojit. Takže, jo, doufám, že jste si to užili. Jo, já nevím, tak nějak jsem smutný. Jak se, popiš nám tvoje pocity, jak by si ohodnotil tuhle tu hru, jak by si ohodnotil svůj výkon, který si tak strašně těžce vynaložil a díky svému výkonu si vyhrál, jak by si ohodnotil, kámo? Kámo, já jsem byl taky profík, kámo, prostě nejvíc, já jsem takový. Kámo, dávám. Souhlasím, kámo, jako musím uznat, kámo, že jsi byl fakt, jako byl jsi mi vždycky na stopě, kámo, byl jsi strašně otravný, kámo, a bez tebe, kámo, bys... A čorl jsem ti dva endrty. No... Ty dva, který jsem zrovna potřeboval. O můj bože, kámo. Jen kdybys to nečorl, kámo, tak bych actually to mohl vyhrát. Takže doslova, svým způsobem, by to je jakoby tvoje vina, kámo. Takže vlastně tvůj úkol dan, kámo. You did it. You actually win. Jako for real, tak jsem byl sám, kámo. Ho, jsem udělal. Nevětšině, kámo, family friendly. Byl jsem strašně špatný. A nic jsem neudělal, takhle? OK, prosím, ne. Kámo, a jak bys ohodnotil můj kámo, moje kámo, jsem byl profi kámo. Taky profi kámo, ty vogíš, ty vogíš. Ach jo, já jsem tak smutný, kámo. Kámo, doslova tohle jako moje ego zabolilo, kámo, teďka brečí moje ego. O můj bože. Jako víš to, já jsem speak trade tovar, speak trade, ty vole, jak to říká. Prostě víme, ano, všichni známe, Spectate. No, to prostě byl prostě v jednom z těch hasků, nebo kdo tě zabíjel. Kdo tě zabil? Skeleton. Tak kámo, takový, já jsem speaktratoval toho skeletona, kámo, já jsem ho naváděl. Okay. Jo, a ty jsi ho prostě, ty jsi ho ovládal. Já jsem ho naprogramoval, víš, 100%. Kámo, tak ty jsi jako dobrý, kámo, hej. Pítí, kámo. Wow, tak to jako, tak to je docela šikana, kámo, tak to se možná necítím ani tak to, tak blbě, ale spíš jako úplně nejvíc mindblown, ty vole.
takový prostě plot twist úplně největší. Vlastně jsem neumřel na to, prostě na skeletone jakože nahoru, ale vlastně jsem actually zabil ty.